poprvé pod Radimem Rulíkem v národním týmu, nikoliv ale v kariéře. A v obraně Martin Jandus a Michal Kempný, v české brance po třetí ve své kariéře Jakub Málek. Švédové mají na ledě dvojici Lukas Bengtsson a Patrik Nemeth a v útoku začnou Friberg, Linus Johansson a Nygård. Žádnou šanci a jejich kombinaci zastavuje Kovář. Kapitán národního týmu pro tenhle zápas. Flynn. Ne, tak už je Rychlovský a Rychlovského nabídka, gól! Martin Růžička, to je návrat! Po Rychlovského skvělé manévru uhrazení Martin Růžička otevírá skóre, čas 7:22. Oba dva ukázali skvělou orientaci v čase a prostoru, protože Rychlovský tam byl v souboji, dokázal správně odhadnout, že soupeř do něho nemůže jít, prostrčil si puk do útočného pásma a našel perfektně Růžičkovu hůl. Tady opravdu nemůžete spoléhat na to, že střelec dostane ten puk tak, aby mohl si připravit střelu. A Růžička přebrusil Maxe Friberga a dostal se tam do prostoru před bránou a jenom takovou lehkou tečí nasměroval puk za Hegberga. Vyrazil Málek. 3-3 na druhé straně. A nepovedlo se projít a teď 2-1 na opačném konci kluziště a je to gól, který dává Linus Johansson, je vyrovnáno. První chyba ve středním pásmu a hned je tu trest. Linus Johansson srovnává skóre. No, už to vypadalo, že by náš tým mohl jít do přečíslení, jenomže tam jeden z hráčů v útočném pásu podklouzl v oblasti modré čáry někde před švédskou střídačkou a celý ten problém vznikl, kdo ví, jestli podklouzl vlastní vinou. V každém případě rozhodčí to nechali být a byl z toho tenhle protiútok, díky kterému Švédové vyrovnali skóre. No, neviděl jsem tam, že by tam byl nedovolený zákrok. No, kdo jiný než kapitán Färjestadu, tedy klubu, který působí v této hale, by se měl prosadit jako první a zvednout místní fanoušky ze sedadel a samozřejmě i spoluhráče ze střídačky. Linus Johansson. A teď musí Rychlovský pomoct s obranou. Stále ještě problémy. Valmark ještě si stáhl kotouča, chtěl ho dostat do přihrávky, nakonec se mu to povedlo a Švédové otáčejí skóre. Silvegård tentokrát tu jemnou práci téhle hvězdné útočné formace zakončil. Čas 18:56 a Švédové vedou 2-1. Už to vypadalo, že celý problém dokážeme zažehnat ve středním pásmu. Tady. Ovšem Rychlovský tou přistrkávačkou zkomplikoval život Hovorkovi. Valmark to udělal fantasticky, on se neunáhlil ze střelou. Podívejte se, co si dovolil proti stojící obraně. On to měl v tomhle chvíli jednoduché, protože Rychlovský nejenže stále, ještě mu tam skákal rybičku, aby zabránil ve střele. Málek sice kotouče vypíchal, ale jenom k Silfemu. Kovář a Radil se snaží vybojovat kotouč, ten ale letí zpátky na Nemetha a švédský obránce posílá dlouhou přidávku na Linuse Johanssona, ten vystřel nebezpečně nad rameno Jakuba Málka, ale netrefil bránu. No a tady ještě jednou ta dlouhá přihrávka, tady si musí obránce dát velký pozor, aby mu tam útočník na křídle takhle neujel. Lukáš Radil by měl být v pořádku. Fröden. Nemeth, De La Rose a je to 3-1. Jakub De La Rose prostřelil Málka střelou ze střední vzdálenosti a zvyšuje náskok Švédů. No, De La Rose místo svého obvyklého stanoviště na brankovišti si tentokrát odstoupil mezi kruhy. Dostal dobrou přihrávku a z vrcholu kruhu krásně trefil. Těsně nad Málkův beton. No, Rasmussen se svým strážcem přejeli Málkovi přesně v okamžiku střely, že mu trošku zkomplikovali situaci. Nechal Radilovi, Radil hledá Kováře zpátky, ale ta rána trefila českého kapitána do lítka. Nic z toho nebylo, Ejdsel a je to 4-1, to byla rána. Viktor Ejdsel teď vymetl horní růžek Málkovi branky a Švédové si zajišťují bezpečný náskok. No, nakonec řekněme z takové nějaké akce
Ejcel dokázal vystřelit prudce přes bránícího hráče. Říkám obránce, protože tuším, že tam byl Jašek, který tam skončil poslední vzadu. Jo, Ejcel nic nevymýšlel, prostě si navedl ten puk na dobrou střelu. A skrz Jaškovy nohy ten puk poslal fakt prudce, tohle to byla bomba. Podívejte se, jak zmrzlý ve svém postoji Málek, vůbec nestačil reagovat na tuhle tu bombu. Michal Kovařčík. A v Karlstadu národní tým poprvé v historii prohrává.